Praporčík Skvinci, váš předchůdce. Vrchní stráž mistr Carotenuto. Buďte zdraví. Těší mě. Štábní stráž mistr Boloniny. Vrchní stráž mistr Carotenuto. Těší mě. Těší mě. Závodčí Sampieri Giuseppe, dele sloužící. Vrchní stráž mistr Carotenuto. Těší mě. Karabiniér Bajokis Sirosin Antoniův, déle sloužící. Co jsi dělal v civilu? Studoval. Vysokou? 5. obecnou. Ale pak jsem ještě studoval soukromně. Pašák. A ty? Řadový karabiniér Steluty Pietrosin Giuseppův, služba základní. A v civilu? Rolník. Táta má hospodářství. Tak dobře. Kde je ta vesnice? Ale kousek, musíme do kopce. Kopce a zase jenom kopce. Jistě, kopečky. Tak co, půjdeme? Půjdeme. Steluty. Co to má přivázaný k nádobičku? To je přece kytara. Wachmeister s kytarou, to může být hodnej člověk. Už zahýbají. Dobrých 12 metrů. Uvidíte, jak vám bude chutnat. Poslyšte, praporčíku, kolik obyvatel má tady ta Saliena? 600-700 přímo v obci a pár desítek v blízkém okolí. A jak to tady vypadá se zločinností? Jen klid, tady si budete žít jako na faře. Bylo by na čase, v Románi jsem si užil až dost. Vojna jako řemen? Dřina, provrahy, pravda, jinak úrodný kraj. Laciné stravování. A pěkné ženské? Pěkné byste tam byl. Dokonce se ženou. A vaší paní se tam líbilo? Ohromně. Ale ne. Vážně? Neříkejte. Když vás odvelí do takového zapadákova, musíte být z dovolení vybaven jako na svatební cestě. Jinak co s načatými večery? Tady se chodí spát časně. Promiňte, strážmistře, kdy přijede vaše paní? Já jsem svobodný. Strážmistr vypadá dopáleně. Ukáž. A jo, kouká jak 1000 čertů. Teď jsem říkala, že to bude kakabus. Baro! Dobrý den, praporčíku. Dobré poledne, výtržnice. Nechtěl byste trochu dříví? Optej se Karamely. Karamela je naše služebná. Vlastně ode dneška bude vaše. Karamela? Jo. Docela pěkné jméno. Baro! To je pěkné děvče. Nebo spíš ďábel v sukních. A není do větru? Ne, jenom taková výtržnice. Bužička? No, nejspíš jí k tomu vede bída, že tak vyvádí. Tak jí říkáme pichlavice výtržnice. Pichlavice výtržnice? Baro! Už jsou tu. Bombardování? Ne, zemětřesení. Tudy? Zemětřesení? Ne, bombardování. Dobrý den, strážmistře. Dobrý den. Dobrý den, pane vrch. Dobrý den. Dobrý den, milost pane. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane. Dobrý Dobrý den. den. Tady už chybí jen kapela. Koho to vyhlížejí? Tady jsou pod dohledem všichni. No aspoň to usnadní vyšetřování. Dobrý den, pane strážmistře. Dobrý den. Zdraví. Dobrý den. A kde budu bydlet? U kostela. To je pan starosta. Dobrý den. Těší mě. Jestli se nemýlím, vy jste ten novej. Ano. Já jsem zdejší starosta. Velice mě těší. Pojďte se mnou. Děkuji. Tak ho tu máme. To je ten nové. Snad nebude tak zlé. Dobrý den. Vítáme vás. Dobrý den. To je pěkné. Jdem. Pro dnešek se musíte spokojit s noclehem v tomhle pokoji. Hotely tady ve vsi nejsou, ale odjedeme časně ráno a pak si tady můžete dělat, co chcete. Výborně. I máme jenom vermut, ale napijete se, ano? Děkuji, velice rád. Vaše služebná? Karamela? Ne, dovolíte, to je moje žena. Odpusťte, milost paní. Prosím. To je trapné, abych se propadl. Nic se nestalo. Vrchní stráž mistr Carotenu. Velice mě těší. Co to děláte? Tady musí mít našinec ženu, jinak je s ním zle. Prosím vás, v mých letech. Přeháníte. Julie, pan vrchní povídá, že je na ženění starý. Pane vrchní, to jsou řeči. Velice laskavá. Vy máte u žen štěstí, to je na vás vidět. Jste klasický typ dobyvatele srdcí. Viď, miláčku? Jistě, jistě.
Kouříte? Děkuji. Kouřívala jsem, ale tady jsem toho musela nechat. Hned se to rozkřiklo. Tady se žije po staru. Jistě. Skoro jako ve středověku. To je naše Karamela. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, strážmistře. Děkuji. Dělala u nás polodenně. Jo, polodenně. Já bych vás potřeboval na celý den. Jak budeš chtít, hochu? Anarelo! Panenko Maria, Anare, tak dělej! Anare! Co je? Pojď honem! A to si ty kvůli Karmele. Dali jste ohřát vodu? Stojí na plotně už od večera! Tak dobře, už jdu. Pojď honem, než se to narodí! Dokud nepřijdu, nic se nenarodí. No a jdeme. Dobrý tro, Anare. Dobrý den. Dneska jsi nějak přivstala. Já a hodiny na věži chodíme pořád. Pojď. Výtržnice v dohledu. Teď jsem ve službě. Tak se za tebe budu dívat já. Pí, pojď. Pí, pojď. Pí, pojď. Co tě to popadlo? Kam jdeš? Hned se vrátím. Tak to dobře Hned dober. jsem zpátky. Pipi. Na. Pipi. Na. Neviděli jste černobílou slepici? Já ne? Ty, Steluty? Tak, až ji potkáte, tak ji zatkněte. Kam jdeš? Nech mě projít. A to musíš procházet zrovna mezi námi? Přináší to štěstí projít mezi četníkami. Tobě to přinese štěstí a nám jenom smůlu. Ale jestli on není proti. Pojďme. Děkuju. Ta tady byla za tebou a ne za slepicí. Ty ses uměl narodit. Bajoky, prosím tě, nemluv se mnou o tomhle děvčeti. A taky si nedělej ze mě blázny, nebo se porafáme. Tak teda jo, jen se spolehni, pravej cit budeme dicinky respektovat. No tak, to bych prosil. Já jsem do ní celý pryč, zkrátka jsem se do ní zamiloval. Ale když se přiznám, když řeknu půl slova, dobře víš, co mě čeká. Pryč, přeložej mě. A to bych nechtěl. Kdybych musel pryč, já bych si něco udělal. Tak se musím chovat vzorně. No a myslíš, že ta výtržnice ví, že jí to... Že jí co? No přece to... Že jí miluješ, ne? No to se ví. Hned jak mě prvně uviděla. A chce tě? Vím já, někdy kouká tak vyjeveně, ale když mě ještě čeká 20 měsíců. Člověče, co mluvíš? Já tu vyfáz 3 roky a doma mě čeká snoubenka. Jo, povinnost, pořád jenom povinnost. Zatracený život četnický. Výtržnice, nepůjdeš ty zpovědi? Sakramente, kdybych já tě tak mohl zpovídat. Nemáš v krámě nějaký mašle? Pro tebe mám všechno, pojď, jen pojď. Počkej na mě. Lepší věci nemám tady, rozumíš? Ale jestli přijdeš po mši, až to zavřu, půjdu se podívat do skladu a vyberu ti to nejlepší. Neblázni, nebav národ, kde máš ty svíkaničky? To by vydal z radosti celý trám. Přijď po mši. Ukázal by ti takovej materiálek. Až tě uslyší tvá stará, ta ti dá materiál. Zatíž ty mě chceš umořit. Jen si umři, vypravíme ti funus se vší slávou. Lasičko, pozor na toho rošťáka. Chci jít dneska nahoru, nepůjdeš se mnou. To ti nestačí ten pohlavek, co jsem ti dala včera. Chceš další? Jedny cigarety. Dejte si. Tak cigarety, prosím. Hned to bude. Ach jo.
Dobrý den, pane štáb. Dobré jítro. Ty mě ještě neznáš, já jsem ta, co nosí zdejším četníkům dříví. Výtržnice, No pichlavice. tak mi to říkají. Já bych ti chtěla darovat toho stehlíčka. Co mě? To se ví, že tobě, seš opuštěnej a on je moc dobrý společník. Děkuji. Sampieri? Měj se hezky. Naschledanou. Prosím, pane vrchní. Odnes mi toho zpěváčka do bytu. Rozkaz. Ještě okamžik, děti. Musím vás varovat. Také letos vykonáme svatou pouť ke svatyni Montakutu. Pamatujte si, že pouť není žádný výlet nebo nějaká zábava. A tudíž se tam vydáte z duší jako úběl, tedy čistou. Proto musíte svou ušpiněnou duši ponořit do louhu pokání. Namydlit ji svou zkroušeností. Vydrhnout ji, jako drhnete své prádlo na kamenech v řece. Vymáchat ji v hojných modlitbách, rozestřít ji na slunci Pána našeho Ježíše Krista, vyžehlit žehličkou bohulibých slibů a potom ji úhledně složit. Kdo nejmí díl se vyzná i v praní prádla. Viděla jsi, jak se ten štábní usmívá na tu výtržnici? Je. Ten štábní zrovna učaroval. Dovolíte? Pojďte dál. Já jsem ten nový velitel. Už jsem slyšel, posaďte se. Strejčku, tady je káva. Přines ještě šálek. Není-li po šálek kávy? Dokonce velmi rád. Taky vášnivě holduju kávě. První věc, kterou jsem si vzal s sebou, byl neapolský kávovar. Takový šálek kávy, když se umí uvařit, to dělá vždycky dobře. Prosím. Děkuji. Co jsi s tím provedla, taková špína? Vždyť jsem to kafe nesla jako svátost. Však si to ještě vyřídíme, běž. Přišel jsem za vámi, monsignore. Monsignore, jsem obyčejný venkovský farář. Promiňte, nevyznám se v tom. Vy jste z Neapole. Tak trochu jsem ze Sorrenta. Tím je řečeno vše. Jak to? Tam říkají excelence každému. Snad, totiž ne, jak kdy a jak komu. Budíš, děkuji za pozornost a zvlášť za vaši návštěvu. Moje povinnost. Vím o vás, že jste ještě svobodný. Jsem bohužel. Milí příteli, musím vám říct, že se tady nějak nerozptýlíte. My si tu žijeme klidně. Nejsou tu stávky, nejsou spory. Chtěl byste, aby se bouřili? Ne, k čemu by to bylo? Víte, milí synu, když je v novinách, že se někde v Půli na Sicílii bouří podruhové, stávkují, aby měli dost půdy a tak dále, tak mi to vždycky přijde téměř k pláči, protože oni mají aspoň nějakou naději. Jist. Ale tady patří půda už půl století chudákům, tak se tu nedá zlepšit vůbec nic. Vy jste pokroková obec. Ano, pokročili jsme v bídě. Milý synu, jsem salieně farářem už 50 let a řeknu vám, že zpovídat ty chudáky je nadlidské síly. Tady si každý jen namlouvá, že žije. Možná, že to tak zařídila prozřetelnost, že tahle vesnice musí zmizet a my tu umíráme pomaloučku den za dnem. Ani o tom nevíme. Apropos velebnosti, bývá tu často zemětřesení. Viděl jsem tu nějaké zříceniny. Jen jednou do roka menší otřes, ale nic zvláštního. A každých 10-15 let pořádný cirkus. A jak dlouho už nebyl tenhle pořádný cirkus? Nějaký rok to bude. Snad letos nebo napřes rok to s námi zase zatřepe. Tak já už poběžím. Štábní si myslí, že má strejda spolky s čertem. Proč? Dělal na něj rohy, když prvé mluvil, ale rohatý bude spíš on. Běžte. Maria milosti plná. Odstup, satane, sílo nečistá. Zdráva s Maria milosti plná. Pěknou neděli, pane štábní. Pěknou neděli. Co máš k jídlu? Chleba. A co k tomu? Fantazii, pane štábní. Tak dobrou chuť. Děkuju.
Výtržnice. Nekoupil bys švestky? Natrhala jsem je pro tebe. Pro mě? No to se ví, že pro tebe. A proč zrovna pro mě? Protože mi jsi sympatický. Máš nějakého chlapce výtržnice? Možná jo, možná ne. No jak to možná jo, možná ne? Hele, seš moc zvědavej. Tak chceš ty švestky nebo ne? Chci, kolik za ně? Dej, kolik myslíš. Tak 50 lir, spokojená? Jistě, tady jsou. A tak řekněme 100, na. Ale jdeme si na strážnici. Hned to bude. Je! Maro! Je! Dobrý den. Dobrý den, výtržnice. Tady je. Vrať mi ty švestky, Jo, jo, to Nabrala říkáš se v mý ty. zahradě. Chodíš mi na švestky, ona mi chodí na švestky. Já To to zrovna. znajíš to. Pozná se mě, jsou moje. Co tvý švestky Jsou odsekovaný určitě jako moje. ovce? Ty. Zloděj je mezi náma a víte, kdo to je? Vím to, nepovím to, nebo nás mě. Je, Baro, je. Viděli jste? Slyšeli jste? Ty zlodějko mě špatně. Nic z toho nedělej, to nepadá na tebe. Pepi. Já brzo umřu. Pojdi mrcho. Hej, stůj. Co si přejete? To je pro pana strážmistra. Pan vrchní strážmistr tu není, přijde večer. Pan vrchní strážmistr je zaplatil a říkal, abych mu je přinesla. Tak dobře. Jak se jmenuješ? Stelu di Pietro, syn Giuseppův. Já se jmenuji Marie. Marie de Ritis. Otec Giovanni. Jsem rád, že jsem tě poznal. Nechci si ten košík vzít. Já si přijdu. Zítra. Dobře, jak si přeješ, tak zítra. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Klaním se do Nanarie. Dobrý den, strážmistře. Jdete na procházku? Já jsem na cestách pořád. Zrovna dneska jsem pomáhala při porodu v Selvoně. Obvod je rozsáhlý a od Vsikevsi je pořádný kus cesty. Jako bych to nevěděl, co pak tu nesloužím. A proč vám nedají vozidlo? Kdo může, pošle pro mě osla, a kdo ne, tam chodím pěšky. Taková hezká žena. Nechte toho, strážmistře. Dovolíte? Prosím. Jak dlouho jste tady? 7 let. Hned po vyučení jsem přišla sem. Pro pána, jak jste to vydržela? To víte. Cítím se tu tak cizí a osamělý. Takový pocit má každý, kdo sem přijde. Pak si zvykne. Nejsou tu špatný lidi. Jsem společenský člověk, nejsem ženatý, ale pro rodinu jako stvořený. To je snad vaše chyba, ne? Nepochybně, dono Anarello. Nemáte představu, co je to být četník. Strážmistr nesmí na ženění myslet. Byla by to od ženy veliká oběť, je to tvrdý život. Kdybych vám vyprávěl své osudy, ani byste nevěřila. Jaké já měl ideály. Jsem založením umělec. Nejraději bych byl studoval hudbu, hru na mandolínu, na kytaru trochu brnkám. Chtěl jsem mít malé klenotnictví, prodávat umělecké předměty a zatím jsem jenom četník. Panenka Maria ví, co jsem vytrpěl, než jsem to dotáhl na strážmistra. Služba, disciplína, slunce, mráz, voda a noční stráže a pochůzky a střílení z pušek. Kolik kilometrů našlapaly tyhle nohy. Odřemené karabiny mám odřené rameno. Těch hodin, co jsem si odstál na strážích, byly by to dohromady 4 léta. 4 léta života s flintou na rameni, já bych do toho někdy, ale nechme toho. A já už jsem tady. Musím jít. Ano, bohužel. Bude líp, když se rozloučíme. Lidi tu nedělají řeč. Máte pravdu. Děkuji za milou společnost. Ne, to musím poděkovat já. Doufám, že si zase někdy popovídáme, Anarello. Velmi ráda. Vždyť jsme tu oba vyhnanci. Jistě. Jako bych vás už dávno znal. To mě těší. Opravdu? Člověka vždycky těší, když někoho může posílit, aspoň morálně. Děkuju, Anarello. Děkuju mockrát. Naschledanou. Naschledanou.
Wachmeister jí vyzná lásku, set na kola a odjíždí. A co dělá ona? No vzdychá. Vzkázal jste pro mě, Done Emidio. A to jsi ty? Tak pojď dál. A zavři dveře. Co si to ráno zase spískala? Done Emi, já ty svý maléry ani nepočítám. Jo. Ale ty švestky Dona Concencia. Tak mluv. Don Concencio si tady byl stěžovat. Kdo už je větší zloděj než on? To on krade, Don Concencio. Okrádá celou obec, okrádá kde koho. Ty to dobře víš, jak to je. Don Concencio skončí v pekle. Done Emi, nepovídej, on v tom umí chodit. Na smrtelný posteli si tě zavolá, vyspovídá se, ty mu dáš rozřešení a pošleš ho do ráje. To třeba. Ale Hospodin už mu káže. Jenže chudáci Done Emi jsou už teď v pekle. A zůstanou tam vždycky, protože klejou. A protože kradou, když se o ně Bůh nestará. Vyspovídáš se. Zase ta stejná historie. No, tady se lidi zmůžou jenom na mea culpa a gloria patrina. Tak teda, když budeš chtít ovoce, přijď si do mé zahrady. No. Done Emi, já tě poslechnu, ale musíš mi vyžádat odpuštění všech svatých. Připomínám jim to denně v modlitbách. Víš dobře, že si hledím svýho. To vím. Ale mám v obci špatnou pověst. Co pak za to můžu, že za mnou chlapi běhají? Kdybych ještě měla tatínka, kdybych měla velkýho bratra, snad by mi lidi dali pokoj. Já vím. Ale jestli tě tady má někdo opravdu rád, pošli ho ke mně jako ke svému zpovědníkovi. Já mu řeknu, že jsi hodné a poctivé děvče. No. Done Emi, Bůh vám požehnej. No, Karamelo. Co je? Co říkají vesničani o novém strážmistrovi? Říkají, že vypadáš jako hodnej člověk. Tak, to jsem rád. No a taky říkají, že jsi sympatický. Ale, kdo to říká? Ale lidi. Dobře, ale koho jsi slyšela? No lidi. Ale který lidi? No bože, který, tak vůbec. Lidi, no. Vzpomínám si, že taky porodní bába říkala, že jsi sympatický. Slyšela jsi na vlastní uši? To se ví? Na vlastní uši. A jaký měla přitom hlas. Ten strážmistr je mi tak strašně sympatický. Řekla opravdu. Strašně sympatický? Jo, strašně. No, ona je taky strašně. Karamelo! Kdo je? To jsem já, pojď mi otevřít. Už jdu. Kdo je? Hospodyně Sešny Anarelli. Posílá mě Anarela, jestli bys jí nepůjčila jízdní řád. Ale jo, vem si ho. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Co chtěla? Anarela jí poslala pro jízdní řád. Chce vědět, jaký má spojení. Kam pojede? Do Říma. A do Říma? A na dlouho? Ne, jenom na 2-3 dní, jako obvykle. Jak to jako obvykle? No, každý měsíc nebo každých 6 neděl jezdí do Říma. Když tam byla naposledy, jo, tak se vrátila o den dřív, než si přijel ty. Snad abych šel. No, nebudeš jíst? Ne, nemám dneska chuť. Karamelo, nevíš, proč ta Anarela jezdí tak často do Říma? Je to tajnůstkářka, ta na sebe nic nepoví. Je tu už na 7. rok a nikdo o ní nemůže říct nic bližšího. Já vím jenom jedno, že pokaždý, když se Anarela vrátí z takovýchhle cesty, má vždycky rozjasněnou tvář. Co znamená rozjasněná? Co to znamená? No, takový mladý ženský, když dostane všecko, co jí těší, se vždycky rozjasní tvář. Koukají to z očí, dívají se tak zjihle a hlásek má sametovej.
Už to chápu. Strážmistře, kdyby si viděl na vlastní oči, jako jsem ji jednou viděla já, přišel by si o svou hodnost. Jak to? No to víš, žádný lázně u nás nejsou a Anarela je čistotná, protože to jinak nejde, tak se koupává doma ve škopíčku. Je vidět, že je to dáma. No, jednou večer, když Kateřina, její hospodyně, byla nemocná, tak jsem šla Anarelu umývat já. A ty jsi ji viděla? No, bodejť ne. To ti byla krása. Mistrovský kousek matičky přírody. Kvíteček a jak se ti sachtala. A to poprsí vysoký, zvednutý, rozechvělý. A to bříško stažený. A což teprve stehna, jako 2 sloupky. Běž. Běž na kutě, stará, dobrou noc. No ale ty jsi dneska nějaký udry. Děti, honem. Nezapomeň na osla, je to všechno, co máme. A jestli přijde Don Končenco, nepouštěj ho dál. Na noc se zavři na závoru a dej si přede dveře stůl. Jen se neboj a běž. Budu se za naši rodinu modlit. Ať svatý Antoníček ví, v jaký bídě žijem. Tak jdeme. A ty, holka, ty by ses taky měla modlit svatýmu Antoníčkovi. Celou noc. To by to dopadlo. Ještě bych zítra v lese usnula, až půjdu na jahody. Jen si klidně běž. Hej, děvče. Kam pak jdou? Na pouť do Monte Acuta. Sakra, to je smůla. A proč ti to vadí? To přijdu o nejlepší zákazníky. Však se zítra vrátí. A ztratím celý den. Vemeš mě sebou? Pojď, ukážu ti, co všecko mám na ne, prodej. ale já nemám peníze. A však se shodneme. Na to jsem tak zvědavá, já nejsem blázen. Vyspinkanej. Dobré jitro. Spal jsi dneska dobře? Ne, špatně. A co pořád koukáš tady na ty papírový ženský? No, máš pravdu, ale co mám dělat? Tak co, odjela? To víš, že jo. A dneska se jí rozjasní tvář. Nechceš vodu na holení? Ne. Jen se vohol, vypadáš jako dědek. A teď už na tom nezáleží. Dobré jitro, výtržnice. Pozdrav pámbu, strážmistře. Já myslel, že jsi šla na pouť s nimi. A kdo by nakrmil mýho osla? A ten tvůj ušatec, ten se má. A proč pak? Že má velitelku krásnou jako obrázek. Který se smůla lepí na paty. Výtržnice, nechceš mě? Ne, ale něco bych si odnesla. Můžu dál? Jo. Kmotra, dobré jitro. Dobrý. Já si jdu pro ten košíček od ovoce. Dala jsem o tvý mámě včera večír. Tak odpusť. To nic. Kmotra. Co je? Ty, můžu ti něco říct? Bude to dlouhý? Ne, to ne. Tak povídej. Je pravda, že máma jednoho četníka přijede navštívit syna. Myslíš toho, co mu říkají, štátuje? Jo, ta štátuje. Holka, co pak ty si na něho myslíš? Když já bych ho chtěla. Prosím tě, ten jak živa neodevře zobák, to je ptička v munduru. A že se mu líbím já, to jsem poznala. Když mě potká, je jak uvidění. Ale je pravda, že jeho máma... No jistě, máma toho tvýho karabiniéra přijede až z Trentína k synovi na návštěvu a zdrží se tu na svátky. A víš, kde bude bydlet? Ne, nevím. U faráře dona Emidia. A víš, co se tu zeběhlo? Jeho velebnost, trendinský farář, napsal donu Emidiovi, jestli by nesehnal ubytování pro jeho farnici. A don Emidio hned odepsal, že ji ubytuje zkrátka u sebe. No, jenomže Pauleta, farářová neta se vyvádí. Objednala si hned 2 šaty už varený z peskary a víš, co se říká? Že si Pauleta bude toho četníka brát. Kdo to říká? Každej. To není možný. Holka, dej si říct a pust toho četníka z hlavy. Já ho mám ráda, Kmotra. Poslechni mě a vymaž ho ze svého srdce. Ne, to není možný. To jsou lidský řeči. A jaký řeči, děvenko? Já větší manželství jako lovecký pes zajíce. Měj se hezky. A netvař se tak pohřebně. Když seš nejezčí holka z celé vesnice, ty na vocet přeci nezůstaneš. S Bohem. Výtržnice. Výtržnice. Ten tvůj stehlík zpívá jako lyrický tenor. Jemu je hej. Karamelo, vodu na holení.
Panu štábnímu se výtržnice líbí, že jo? Mně by se taky líbila. A ty jí? Proč ne? Jak mě zahlídla, tak zmizela. Ty se z ní zblázníš, zapomeň na ní, člověče, zapomeň na ní. To nemůžu. Nemůžu. Výtržnice. Kdo je to? To jsem já. Polekal jsem tě, ty výtržnice? Jenom trochu. To mě mrzí. To nic. Zrovna jsem byl u vás, ale nikdo nebyl doma. Celá rodina šla přece na pouť ke svatému Antoníčkovi. Vždyť si mi to už říkala. A nebojíš se doma tak sama? Jen buď klidnej, však mě nikdo neukradne. Kdo ví, taková kustka jako ty a sama doma v noci, že? Příležitost dělá zloděje. Tak mi přiděl nějakýho četníka, aby mě hlídal. Výtržnice, že tě vezmu za slovo. Beze všeho. Tak dobře, v noci budeš mít stráž. Děkuju úctivě. Svatý Antoníčku, to mi ještě scházelo. Co se stalo? Mámina paráda. Ježiši. Chytí. Neboj se, hned jsem u tebe. Už nemám. No. Ale. Děkuju. Není zač. To mě mrzí, že ses tak umáčel. To nevadí, docela jsem se osvěžil. Tak jdi pryč, ať se můžu osušit. Já se taky musím osušit, půjdeme společně. Hele, běž se osušit do háje. Do háje, no. Jako podvětový, no to je poezie. Měj se hezky, výtržnice. A osuš se dobře. Povídám, běž do háje. Dnes v noci ti pošlu stráž. Děkuju úctivě. No tak už běž. Pojďte, paničky, pojďte, za podívanou nic nedáte. Tohle je učiněný ráj pro mladé i zralé. Jen si vybírejte, kupujte, prohlížejte. Příští neděli je jarmarka svátek. Která si u mě koupí na šaty, ta může být jistá, že do týdne bude mít ženicha. Do měsíce svatbu. Ne, já to chci la France. Co to je? Na špičku nůžek. No. Na špičku nůžek. Nevájte, paničky, jen račte k pultu. 200 lir metr. Co, krasotinko, já jsem ti říkal, že se spolu dohodneme. A kdo mi dá peníze? 200 lir, slečinko, poují 200, něco extra, látka z koma. Teď prodáš ty šaty. Za 5000, protože si hezká. Kde by ty šaty? Jsou snad tvoje. Jo, tyhle kupuju já. Chceš prodat osla? Ty mrcha potvorná. Ty příšero račte. Já, že jsem mrcha, co seš ty, všichni to víme. Co jsem? Nechte toho. Tak řekni. Každej to říká. Nechte toho, vám to Pro říkám. jedna. Všichni to říkají, rozumíš? Špíjavý, počkej. Koukněte na Šmejde táči, jeden. máte rozum? Ale to Ty seš špíjavý, ty pídoro. No tak. No co to děláte? Nech toho. Povídám, nechte toho. Zatracený ženský. Čertu ty. No co pak ti přeskočilo? Stavět se na odpor úřední moci, za tohle budeš na galie. Co se děje? Nic, menší hádka. Ty zlodějko. Nechte Menší Co je? Pane strážmice, ty holky se zbláznily. Odveďte je do šatlavy. Řekni, A ty sebou hoď. Hned to bude, pane štábník. Viděl jsi výtržnici, když se rozlítí, je docela pohledná. Ta je pohledná vždycky. Tahle výtržnice, co je to zač? Umí to s lidma, to je všecko. Jinak by se tady neuživila. A tak to dělá jako se všemi? Vlastně se všema s nikým. Strážmistře tam má za ušima, na švestkách ji nenachytáte. A kdo s ní peče je sticha? Víte, jak to na vesnici chodí, ne? To, co o ní říkáte, víte docela jistě? Zeptejte se tady, koho chcete. Tak dělej už. Už to bude. Holky jako obrázek a stropěj takovej poprask pro nic za nic. Co řeknou lidi? Ta vostuda, pro naše dobrý jméno, pro naši celou obec. Ona si začala. Já ti zpřelámu hnát a ty na mě nesahej. Ruce pryč. No tak nevyskakuj, nech toho. Ticho! Karamelo. Co je? Běž pryč. A je rozkaz.
Povídejte. Protože já se chci šatat, ale povrna! Ticho! Steluty, co jsi viděl? Já? První tam přišel tuhle bajoky. Bajoky? Strážmistře, když jsem přišel, tak už obě ječeli a prali se. Ale já tě poslechla hned, jen řekni pravdu. Jo, mě si poslechla, ale jí si nadávala dál. To se ví, že se mi nadávala, protože ona nadávala mě. Proč taky neřekneš, jak tě urazila souvá? Co mě? Nepamatuju se. My nic neslyšeli. Jak to, že ne, když se ti postavila na odpor a roztrhala ti bluzu, davačko? Ona mi roztrhala jediný mý šaty a jiný nemám. Tak mluv jasně, Steluty, jak se to stalo? Ona mi přece tu bluzu neroztrhla schválně. Víte, jak to je, když se dvě holky perou? Co pak je někdo zastaví? No bodejtne, slušný děvče hod je vždycky v neprávu. Slyšíte ji? Ty mrcholi, co měrná, udavačská, počkám na tebe venku. Proč? Počkám na tebe venku a večer tě mamince přinesou na morák. Budeš sticha? Já jí zabiju tu zmiji. Odvejte do zajišťovací vazby, jdi s ní. Ty mě zatíkáš? Ne, jen tě zajistím, abych tě uchránil před kriminálem, víš? Ať přijdu třeba do kriminálu, ale ona přijde na krcho. Ticho, odveďte ji, zůstane tam do rána, než se vrátí do Nemílio, aby se jeho neteř nemusela obávat o svůj život. Steluty, vem ji. Nesahej na mě. Ať na mě ten četník nesahá. Nesahej na mě. Nesahej na mě, ty bačkoro. Takové milé děvče jako ty by mělo být drobátko blídnější. Já jsem hodná, ale když mě někdo bije, tak co? La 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 la. Já už jsem taková. No, už je klidná? Kdo, tahle? Pro pána, to je učiněnej ďábel. Zavolejte mi tam toho kramáře. Rozkaz. Smím dál? Jen pojďte. Dokumenty? Prosím. Stvrzenka o dávkách, živnostenský list. Ty už můžeš jít. Vy jste ze Sorenta? Ano, prosím. No, já jsem taky ze Sorenta. Neříkejte, pane štábní. Všecko v pořádku. Děkuju. Posaďte se, prosím. Děkuju. Tak to bychom se měli znát. No ovšem. Já jsem syn Čičila Korálkáře, viděl jsem vás v Neve jednou v trafice. Čičilo Korálkář, a už si vzpomínám. Já jsem syn Mariety Sartoriové. Jsme spřízněni s rodinou Skoňamiliů. Co mají fabriku na nábytek? To jsou oni. Prachy. Roza, sestra mé matky, se provdala za Skoňamilia. Správně. Matinku si pamatuju moc dobře, to byla dáma. Ach, máma to byla světice. A vychovala 6 dětí. Taťka ubožák. Taťka? Prosím. Papa. A papa? Papa umřel, když jsme byli malí. Šel jsem na vojnu v 17 letech. A teď jsem se zahrabal tady. Představte si, že tu zůstanu 4 roky. 4 roky? 4 roky. To vás teda lituju. To je konec. Tady se podíváš na ženskou a ví to celá ves. Pane štábní, tady musíte mít oči na šťopkách. Ale má to jistou výhodu, že se s ženskýma dohodneš na první pohled. Beze slova, hodíš očkem. Myslíte? A to poupě, ten růžový kvítek. Ta si dá říct. Jaký kvítek? Ta vejtržnice. Don Vincenzo, vy jste blázen. Ta je zajištěná, ta je svatá a nedotknutelná. Jenom dnes v noci. Ale co ráno? A pak? Pane štábní, ta mrška je rozkošná. A šatičky za 5 000 udělaj svoje. Don Vincenzo, vždyť už mám bílé vlasy. Tím jste přitažlivější. Záruka, znak solidnosti. Don Vincenzo, ještě se... Pane štábní, jsem vám k službám. Víte, kde mě najdete, kdybyste mě potřeboval. Pane štábní, naše hrdlička zpívá. Ejvala jsem jeho, ale už nebudu. Tram, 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 tram. Komu já dám své srdce, je holt teď ve hvězdách. Vím, že žádnej zrádce nebude se mnou spát. Tram, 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 tram. Já vím, že žádnej zrádce nebude se mnou spát. Tram, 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 tram. Slyšel jsi? Co pak? Co zpívala? To není na mě. Jak to, že není? Ten zrádce, to seš ty? Jak to? No tak kdo jiný? Tomu nevěřím. Ty seš ale natvrdlej. Já už jsem z toho úplný jelen. Asi má na mě vztek. Ale co jsem jí vlastně udělal? Co ode mě chce? No jo, co vlastně chce ta dračice? Prosím tě, nemluv o ní tak. Buď tak hodnej. Je to ubohý a hodný děvče. Z tebe by člověk vyrost. Tak něco udělej, vzkaž jí, promluv s ní, napiš jí. Napíšu. Napíšu a rád. Tak piš, ale honem, než přijdeš o rozum. No? Slyšíš jí?
mě najdi toho, kdo mé srdce zhojí. Pomoz mi najít mého souzeného, sluníčko jasné, slunce lásky mojí. Pomoz mi najít manžela věrného, sluníčko jasné, slunce lásky mojí. Strážmistře. Co je? Na slovíčko. Ticho a koukej spát. Nemůžu spát, je to moc vážný. Očte. No co tam stojíš? Otevři mi. Strážmistře. Pst, tiše, šeptej. Ne tak nahlas. Strážmistře, postaráš se o osla. Tobě jde o osla? A proč já? Ten osel je náš živitel. A je opuštěný. A toho mám bavit? Ne, ale musíš ho nakrmit a napojit. Tak dělej, pošli k němu četníka, stejně tu nemají co dělat. A proto jsi mě volala? To se ví. Myslela jsem na osla a vzpomněla jsem na tebe. Hele, dej si pozor. Jestli osel dostane ujímání, tak ho zaplatíš. Tak honem, pošli tam četníka. A pospěš si, ať můj osel netrpí kvůli tobě. Tak dělej. No běž. Nemůžeme spát, pane štávník? Ještě jsem si nezvykl chodit spát se slepicemi. To bych řekl, takový kout. Nenechte na hlavě to nevinčen. Co dobrou noc. Sladký sny, pane štávník. Pomalu. Stát. Dost. Můžeš pít. Dost už. Ještě. A to už stačí. No, jdeme, pojď. No. Na. Tak, dobrou chuť.
Tak stávej. Pojď ven. Dobré jitro. Skutečně se vrátil to Emilio? Ano, prosím, přijel časně ráno, aby mohl sloužit mši. Běž, nepotřebuju tě. Půjdeme? Mám tolik práce, pospěš si. Ale napřed mě musíš pěkně slíbit, že už nebudou žádný maléry. Chudák má maléry pořád. Řekni mi, tak už tě přešel vztek? To se ví, že mě přešel. Co pak našinec je někdy v právu. Ale no tak mě ještě urážej. Neříkal jsem, že jsi v neprávu, mně šlo přece o tebe, jenom o tebe. Kdybych tě byl hned pustil, kdo ví, co bys byla provedla. No nemám pravdu? To se ví, že máš. Zkrátka, až potkáš Pauletu, nedívej se na ní, radši se otoč. Slibuješ? Jistě slibuju. Správně. Víš, že tě mám docela rád? Děkuji úctivě. Dobrý den, strážmistře. Dona Narella. Dobrý den. Pěkně vítám. Jízdní řád vám přinesu později. Jak vám bude líbo? A ještě jednou děkuju. Prosím. To je otravná ženská. Vy mužský. Včera jsi byl do ní zamilovaný a dneska ji můžeš cítit. Já a zamilovaný do téhle v té vaší vesnici máte ale fantazii. Ale nech fantazii a řekni mi, jestli jsi nakrmil osla. Všechno jsem zařídil. Tak to už můžu jít. Měj se dobře, výtržnice. Rád bych tě viděl. Co říkáš? Ty mě chceš vidět? Kam budeš teď? Napřed domů a pak do lesa na klestí. A taky na jahody, jestli rostou. Správně, kdybych tě zahlíd písknu, jo? Jako na psa? Ale ne, tak jsem to nemyslel. Myslím to přátelsky. To ti nesmím ani pozdravit. Ale jo, když chceš. To se ti zdálo, já ji nevidím. Jen počkej, hned se objeví. Je to ona, já ji poznám dřív než ty. Víš, že ano, je to ona. No? Tak vytáhni ten list. Tady je. Tak dělej. Měj se k dílu, buď trochu chlap. Viděl jsi to? Boret ne. Provedz jí něco? To nevím. To víš teda hodně. Tak dělejte, děti, šup. Vaše sestra šla asi do lesa. Z čerstva na kůtě, když jste šlapali celou noc. Mami, já mám hlad. Dobrý spaní jako chleba. Mami, já jsem unavený. Tak spát, hodem do postele. Pojď, Terezinko. Mami, koukej. 5000 lir? Kde jsi to našel? Tam na zemi. Na zemi? Svatý Antoníčku. Ježiš, Maria. Mami, co se stalo? Svatý Antoníčku, že jsi to byl ty. Božínku. Zázrak. Podívej se, holka, koukej, zázrak. Ale mami, co blázníš? Dceruško, svatý Antoníček mi prokázal milost. Koukej. Kdo ti je dal? Svatý Antoníček. Mami, měj rozum. Nežahat, jsou posvěcený. Mami, neblázni, slyšíš? Nerouhej se. Já se rouhám, ty se rouháš. Stalo se to v noci. Co pak ty si nic neslyšela? Neslyšela, v noci jsem tu nebyla. No, to je právě zázrak. No, Mami, prosím tě, to zařídil, Bože. tak, abys mu nepřekážela, no rozumíš? Sousedky, lidičky, zázrak. Sousedky, zázrak. Svatý Antoníček mě navštívil, prokázal mi milost. Pane strážmistře. Kdo je? Pane strážmistře. Co je? Strážmistře. No co je? Kde jste? Tady jsme, pane strážmistře. Hlásím, že na horním konci v Chlívech došlo k pozdvižení. Co se stalo? Jakási Maria Antonia de Ritis. Matka výtržnice. Ano. A dál? Tahle ženská zkrátka tvrdí, že na ní sestoupila milost boží a že jí svatý Antoníček daroval 5000 lir. Cože? Opakuj to. Tahle de Ritis rozhlašuje, že svatý Antoníček vyslyšel její modlitby a že jí daroval 5000 lir. Rovných 5000. Sim, ano. V tisícových bankovkách? To prosím ne, svatý Antoníček prý dal 5000. Tak se vraťte do služby a už si ten zázrak vezmu na starost. Sim, ano. Sampieri. Rozkaz. Moje kolo. Hned to bude. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, Bože. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen.
Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný Děkuju, motrátě, svatý Antoníček vyslyší. Kde jsem strážmistr? S dovolením, puste mě ženský. Ať je náš strážmistr, náš miláček. Takový štěstí. Strážmistře, ty jsi byl nástroj svatého Antoníčka. Já, že byl jeho nástroj? No to se ví. Kdybys nebyl výtržníci včera večer zatknul, tak svatý Antoníček nikdy nepřišel do naší chalupy. Polib ho, ať tě navštíví svou milostí. Polib ho. Ženské, prosím vás, aspoň nedělejte takovej rámus, ano? Jen se neboj, buď klidnej, však se pomodlíme i za tvoji duši. Strážmistře, poslouchej. Nevíš, kdo dneska v noci krmil našeho osla? Někdo, kdo tě má rád? Hej, strážmistře. Dobrý den, Done Emilio. Dobrý den. Nebudu se plést do žádných zázraků, nakonec je to vaše věc, že? Samozřejmě. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná, ty jsi mezi ženami, požehnaný plod života. Hej, ženské, poslouchejte dobře. O žádném zázraku nechci slyšet ani slovo. A proč? Protože o tom, co je a co není zázrak, rozhoduje výlučně naše svatá církev. Ano, prosím, ale svatý Antoníček mi tu milost prokázal. Zázrak je víc než milost. A my si prověříme, jestli tahle ta byla seslána z hůry. Mami! Matra, Co bys rád? jdu si s tebou vyrovnat účty. Jak si přeješ, starosta? Vidím, že jsi nadělala penízky. Ty mi poslal svatý Antoníček. Ať to byl svatý nebo jiný, dělá to 6 000 lir i s úroky. No boreď, rovnej 1000 mi dal a 5000 připočítal. Jen si tolik nevyskakuj, až si pro ně přijde exekutor, tak schrotneš. No dobře, jak jsou tvoje. Zlodějko! Počkej! Pojď, Petře! Tohle mi zaplatíš! Běž tady! Stůj! Pepino! Pepi, chyť ji! Je špatně! Vejtržnice, Co chceš? pojď se podívat. Co to je? Ty šaty, co jsi střála, vím všecko. A co pak? Já stejně vím, že tady máš kořena. Co to povídáš? My dva si přece nebudeme hrát na schovávanou. Na schovávanou, dej si pozor na jazyk. Vejtržnice, tohle mi neříkej, protože se strážmistrem jsem tě dal dohromady já. Cože? Pro pána krále, ty ještě nechápeš, že já jsem řekl strážmistrovi, aby ti dal těch 5000 na šatičky a že celý ten noční zázrak udělal strážmistr na můj návod? Tak se podle toho chovej a buď vděčná. Já se ti odvděčím. Počkej, já ti ukážu. Děvečko, co se ti stalo? Ale nic. A kde je těch 5000? Já je roztrhala. Panenko Maria, a proč? Mami, víš, kdo nám podstrčil těch 5000 lir dneska v noci? Kdo? Pan strážmistr. Božínku, já už tomu nerozumím. Napřed svatý Antoníček, potom strážmistr. Jak jsi na to přišla? Kdo ti to řekl? Už je to tak. Prosím tě, a co je na tom tak hroznýho? Radši poděkuj svatýmu Antoníčkovi. Tomu mám ještě děkovat. To se ví, že mu máš poděkovat, to ti říká tvá máma. Buď ticha, nech toho nebo začnu klejt. Neblázní holka, co pak nic nechápeš, když ten strážmistr má s tebou úmysly, když nelituje 5000 lir. Pěkný úmysly, to teda jo. To prase. Tohle přede mnou neříkej, nebuď prostá. Dali pámu, tak si tě ten mizera veme. Mami, nech toho, nebo se seberu a už mě nikdy neuvidíš. Tak dobře, já už nic neříkám, ale dej si poradit. Radši se poraď se svým Antoníčkem. Svatý Antoníčku, ty prej si ten zázrak neudělal. Prej ho udělal strážmistr.
Tak mi aspoň teď pomoz, ať se vdá děvenka moje. Pascalino, pojď sem. Hele, my si teď uděláme z výtržnice dobrý den. Ale ona se to nesmí dovědět, víš? Jsou tam ještě nějaký ty jahody? Nějaký tam jsou. Dále. Je tu nějaký dárek od výtržnice. A kde? No venku. Sama přišla? Ne, její bratříček. Co je, miláčkové? Tak vstaňte a pozdravte. Dobrý den. Dobrý den, ty jahody vám posílá výtržnice. Jahody, děkuji. Trhala je zvlášť pro tebe, protože jsi hodnej jako svatý Antoníček. Svatý Antoníček. Dneska šla zase do Javorovýho háje. A tak? Prej ti natrhá Vážně, další. to jsem opravdu rád. Kdybys tam za ní přišel a pomohl jí sbírat, to by byla moc ráda. Že mám jít za ní do Javorového háje a pomoct jí? Ano, pane. Tak děkuju. A s pánem Bohem. Tak řekněte hezky s Bohem, Bohem, děti. Seš tady? Co je? Velebníček vzkazuje, abys mu prokázal tu čest a přišel ho navštívit a to pokud možno hned. Tak to řekl, pokud možno hned? Jo, pokud možno hned. Ale já nemůžu, já musím rychle do kancurána, dostal jsem telegram z velitelství. Vyříct, že nemůžu a dost. Jo, že nemůžeš. Karamelo, Eh? řekni, že přijdu hned. Jo, že přijdeš hned. Smím dál? Jen prosím, jen račte. Jen račte. Promiňte, že jsem vás sem obtěžoval. Ale to víte, zítra je svátek a tady svatý Antoníček není ještě hotov. Prosím vás. Co tady děláš? Co pak nevidíš? Tak to nechá zavřít dveře. A kdo udělal Antoníčka? Toho si beru na starost já sám. Čemu vděčím za vaše pozvání? Hned se k tomu dostaneme. Jde o tu výtržnici. Vy ji dobře znáte. Je to ta nejpohlednější a bohužel nejchudší holka ze vsi. Všichni mužti, jak se říká, za tím děvčatem pálí. Jenomže s jakými úmysly. Hodně se o ní povídá a nezasvěcený by řekl, že takové děvče je... Rozumíte? Lidské řeči. Včera ji právě tak pomlouvala ta moje dobrá Jistě. neteř. A vy jste měl spíš zavřít do vězení tu moji dobrou neteř. A proč? Neteř, a ne to děvče. Jistě. To přece bylo jenom preventivní opatření. Chápu, ale neobtěžoval jsem vás jenom proto. Je tu ještě něco? Ano, a to je ještě vážnější. Zítra přijede matka jednoho četníka. Stelutyho, ano. Ale nechápu, jak to souvisí s tou rvačkou. Řeknu vám to. Dovolíte? Ach, pardon. Paní Stelutyová nepřijede jenom navštívit svého syna. Chce poznat naši výtržnici. Chce, aby u ní sloužila? Ne. Její syn se s ní chce oženit. To mě překvapuje. Steluty měl povinnost mě o svém vztahu informovat, ne? Snad. Steluty je nejpořádnější hoch, jakého znám. Z vrozené plachosti, aby se neprohřešil proti povinnostem, které mu ukládá služební řád, se tento ukázněný chlapec neopovážil to děvče ani oslovit. Sotva se na ní podívá. Služební řád se nezabývá pohledy. Zvláště těmi, které vyjadřují opravdový cit. Ano. Ano. Říkal jsem vám to všechno docela důvěrně a dokonce to považuji za jakousi zpověď, protože vy, právě vy mi v té věci pomůžete, aby ty hodné děti byly spolu šťastný. Souhlasíte s tím? No, prosím, je to má povinnost. Děkuji z celého srdce. Bohužel musím Stelutyho přeložit, a to hned, jak to vyžaduje řád. No počkejte s tím po svácích, vždyť přijede matka. Děkuji vám. Pane štábní, hlásím příchod. Přistup blíž. Pojď dál. Jestli pak jsi spokojen se službou v téhle vsi? Ano, prosím. Jak dlouho jsi tady? 8 měsíců. 8 měsíců. A za 8 měsíců... No, nechme to. Zavolal jsem tě, abych ti svěřil jistý úkol. Ano, prosím. Vyrazíš hned. Ano, prosím. No. Znáš tu část lesa, které říkají Javorový háj? Ano, prosím. Tak, budeš tam, jako by se nechumelilo. A les prohledáš. Ano, prosím. Není třeba, aby si sebou bral pušku. Je to vlastně jen taková procházka. Ano, prosím. Krokem volným. Ano, prosím. Když potkáš někoho, tvař se, jako by nic a dej se do řeči.
Ano, prosím. Mělo by to být spíš nějaké děvče. Ano, prosím. Tak vzbudíš dojem, že tam nejsi služebně, rozumíš? Ale je to opravdu nutné? Pro Krista tak nutné to není, ale kdybys náhodou potkal nějaké pěkné děvče, zastav jí. Dej se s ní do řeči, no. Naznačí třeba, že by si chtěl se s ní pomilovat, no. Rozumíš? Ano, prosím. Co budu dělat pak? Co budeš dělat pak? Zdrž se s ní co nejdýl a povídej si s ní, hovoř na ní a přitom se dívej kolem, jako kdo jde kolem vás. Ano, prosím. Ale dívej se, jako bys nic neviděla, hovoř na ní. Povídej si s ní, s tou slečnou. A kdybych ji nepotkal? Jen trpělivost. A když potkám babičku? Jakou babičku? Babiček si nevšímej. Nebo ještě vzbudíš podezření, že jsi že jsi tam přišel špehovat, no. Chápeš to? Chápu to. No, konečně. A běž už. Pospěš si. Ano, prosím. Hlášení podám večer. Dobře, jak budeš chtít. A zlom vás. Děkuji úctivě, pane štábní. Plav. Běž se taky milovat. Strážmistře honem! Strážmistře, pojď! Moje stará se chystá rodit. Dojdi si pro asistentku. Potřebuju, abys nám pomohl. Mám pomáhat asistentce? To ne, to se ví, že ne. Ty chlapi ji uvěznili, je zavřená. Cože, zavřená? Ano, prosím, zavřená je. Dobrý den, pane štábní. Kde pak je asistentka? Uvnitř. Hned jí zavolej. No dobře, ale napřed musím... Zavolej jí! Nebo tě nám sebrat pro omezování osobní svobody a ohrožování se zbraní v ruce. Dobrý den, strážmistře, kde se tu bere? Je to pravda, že vás tady vězní, Anarelo? Ne, ani bych neřekla. A co se stalo? Jen to, že manželka Enrika Topiho. Ta má taky porodní bolesti. Ano, za chvilku bude rodit. Vikučo si pro vás přišel a tenhle ho ohrožoval flindičkou. Mateo, co pak se zbláznil? Anarelo, víš, že moje stará je citlivka. Vaše se ještě nerodí. Dej mi zavazadlo. Co když si pospíší? Před půlnocí se to nenarodí. Pěšky, je to k chalupě Rikučových, jak víte, dobrá hodina. Pane štábní, jestli mou starou potká něco zlýho, já někoho zabiju. Neboj se, zařídím, že budete oba spokojeni. Jak by mohla tahle naše spása být na horním i na dolním konci, nahoře i dole? To nepůjde, basta. Neplaš se, když bude sešna chtít, já ji tam zavezu a docela pohodlně. No, mě by to vyhovovalo, ale od vás to nemůžu žádat. Pro vás všechno. Děkuji. Bůh ti požehnej, jsi hodnej člověk. Tak prosím. Děkuji. Tak mě roztláč. Nejedu moc rychle. Ne, to mi vůbec nevadí. Mrzí mě jen, že jste se musel obětovat. Anare, nikdy jsem se neobětoval s takovou chutí. To je dnes hezký den. Jistě. Je tu jako v ráji. Štábní na to šlape až historičnej. Co si říkají? Co pak je tohle telefon? Vždycky zpívá, najednou mlčí jako hrob. Filomenko, to je láska. Ale kdy přijde ten strážmistr? Ten na to nechytře. Ten má za ušima. Kdo ví, s kolika holkama si ten záletník dal schůzku? Ale tentokrát si moji dceru veme, nebo uvidí, jak s ním Zatoč, jak on přijde. A až začne tokat, tak ho chytnem. Už jsou tady, strážmistr přijel. Děkuji vám. Už vás nebudu zdržovat. Já zůstanu. Něco se může stát. Jen pojďte, strážmistře, prosím. Děkuji. Jak je Mariuče? Už přišla její hodinka. Jo, máš horkou vodu? Ale to víš, že jí Tak mám. honem, Anare, pospěš si. Posaď se u nás, posaď se. Děkuji. Ty jsi babička, co? Jo, já jsem bába. Výborně. Tady to je. Ne, děkuji. Jen se neobtěžuj. Jen sklenku vína. Tak na zdraví, ať je to kluk. Na našeho kluka a na Anarelu taky. Ty jsi muž Anarely? To je moc hodná holka, má zlatý ručičky. A proč ti ještě nedala syna, teď už máš bílý vlasy? Anare, co je? Co se děje?
Nic. To má čas ještě 2 hodiny, tak co vyvádíš? Ještě 2 hodiny trápení. Máš aspoň čisté ložní prádlo? To se ví. Nemáme na ružích ustáno, ale na čistotu si potrpíme. Kdo je? Tak se ukaž, já mám pro strach uděláno. Kdo to je? To seš ty? To jsem já, slečno. Já nejsem žádná slečna. Mám tady pro vás psaní, slečno. Ty děláš listonoše? Takhle se mnou nesmíte mluvit. To jsem vám psal já, vemte si to. To nemáš pusu, abys mi to řekl? Radši si to přečtěte. To vám řekne všechno. Vážená slečna Maria de Ritis. Tak to není pravda. Co pak? Potom ti to řeknu, nech mě číst. Máš úhledný rukopis. Dělám, co mohu. Tohle přece není strážmistr. Možná, že mu strážmistr nařídil, aby šel místo něho. To není možný. Možná, že se ten četník v lese jenom tak prochází. Určitě. Jestli neodejde, tak se strážmistr neukáže. Teď víš všechno. Jo. Teď už jo. Pojď, sedni si. Buď tady chvíli se mnou. Nespěcháš? Ne, prosím. Dnes mám volno až do večera. Je pravda, že sem přijede tvoje maminka? Přijede. Já jí psal, aby přijela, aby tě poznala. Ty jsi jí psal, že mě máš rád? Ano, prosím. Neříkej ano, prosím. Já nejsem strážmistr. Nejsem ještě zvyklý s tebou mluvit. Tady máš jahody, vem si. Ano, prosím. Mně se zdá, že se milujou. Tobě se o tom strážmistrovi taky jen zdálo. Kmotra, já jsem z toho ze všeho jelen. No tak co, máme jim požehnat nebo ne? Kmotra, lepší vrabec v hrsti, nežli holub na střeše. Správně, lepší tenhle četník než nic. Tak teda do toho, jde se. A pak máma napsala zdejšímu panu faráři. A pan farář odepsal, aby klidně přijela, že jsi moc hodná. Dítě moje, mý dítě jsme tenhle karabiniér. Má ceruška je zneuctěná. Mami. Ty jdi okamžitě domů. Já už si to vyřídím s tímhle nemravou, který svet moje dítě. Neposlouchej. Neposlouchej, ona se pomátla. Mami, co mi to děláš? Chce zničit moje štěstí, nech toho a běž. Husa, když ho nezvostudím, tak si tě to dřevo neveme. Tak běžte, táhněte, zmizte. A vy dvě ještě navádíte, běžte pryč. Nechte mě tady. Taková hanba, ta ostuda. Kmotra, myslím, že si to neměla dělat. Má pravdu, chlapče milej. Má dcerka o ničem nevěděla. Jakože je Bůh nade mnou, ať víckrát neuvidím svý děti. Pojďte pryč. Jdeme. Ty jí věříš? Věříš jí? Ano, jistě. A už neplakej. Večer všechno řeknu panu strážmistrovi. Jenomže oni mě přeložej. A co když zapomeneš? Ne, jak bych mohl zapomenout? Budeme ale čekat 20 měsíců, než se budeme moct vzít. Budu čekat. Třeba věčně. Anare! Anare, poběž, moje stará lodí! Anare! Podívejte na toho blázna, chceš přijít za mříže, co? Mám přece zbrojní pás, ne? Za to ho zabavím. Pane štábní, jestli moje stará umře, rozumíte? Postřím vás všecky do jednoho. Už jdu. A co moje žena? Ta má čas, pojď mi brašnu. Jedem, mamare, já tě vemu na koně, pojď. Ty, mysli na svou ženu a poděkuj Bohu, že tě nezabásnu pro ohrožování. Rozumíš? Rozumím.
Hlídej ho tady, dokud se nevrátím. Nasedněte si, Don Anare, prosím vás. Ty seš ale trouba, co pak nevidíš, že se pan štábní zbláznil do porodní asistentky? To je mi jedno. Strážmistře, já bych radši sesedla. Vy nechcete jet? Šlapal jste do kopce. Ale prosím vás, já bych s vámi vyjel až do nebes. Strážmistře, nepřehánějte to. Kdo přehání? Kdybyste dovedla číst v mém srdci. Je mi líto, ale neumím číst. Vy máte ale povolání, Don Anare. Kamkoliv přijdete, tam rozkvete nový život. Vy jste dokonce básník. Don Anare, se ženou jako vy jsem docela jiný člověk. Stávám se tím, čím vlastně v duši jsem, jenomže... A čím jste se chtěl stát? Don Anare, jednou vám budu vyprávět celý svůj život. To je román. Kdo ví, kolik žen bylo v tom románě? Bylo jich víc. Ale žádná se nevyrovnává. Protože vás mi přivedl do cesty otců. Dávejte pozor. Anare. Víte, jaké je naše služební heslo? Ne, nevím. Na věky věrní. To je i mé heslo být věrný. Věrný v lásce. Protože já jsem vždycky toužil po opravdové lásce, kterou jsem nikdy nepotkal. Tu jsem musel objevit až v horách. To je osud. Odpusťte mi. Anare. Anare, pospěš si, milkovat se můžeš jindy. Já tě zavřu, až zmodráš. Rozumíš? Odpusťte mi. Sluníčko jasné, sluncásky mojí, najdi toho, kdo mé srdce zhojí. Pomoz najít mého souzeného, sluníčko jasné, slunce lásky mojí. Chtěl bych mít takový hezký hlas, jako máš ty. A já bych zas nejradši chtěla mít právě ten tvůj. Jdeme, je čas, ať nás nehledají. Nespěchej ještě malou chvíli. Já jsem tady služebně. Cože, služebně? Ano, prosím. Nech toho, ano, prosím. Řekni, to se ví? To se ví. Správně. Dej mi ještě hubičku. Ano, prosím. Hotovo, hotovo! Chlapeček? Ne, holčička. Chlapec přijde po druhý. Napiješ se. Ne, děkuju. Pij, nebo se urazím. Tak dobře, abys neřekl. Anare, utíkej honem. Strážmistře. Jen klid. Anare, jste hotová. Podejte mi brašnu. Budeme tam, co by dub, jen Tak jste se trochu pocvičili, že? Teď je ze mě teprve asistent porodní asistentky. Nasedněte si, prosím, Don Anare. Roztlač mě. Nasedněte, prosím. Nasedněte, prosím. Tak, ano, sedíte pohodlně. Roztlač mě, povídám. Tak a jedeme. Povídala Končetína, že paní asistentka není tvoje žena. Ne. A kdy se vemete? Jo, kdo pak ví? Jak pak to? Když je někdo v letech jako ty, tak už má nejvyšší čas. Já a v letech? Strážmistře! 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 Mám kluka! A proč tedy pláčeš? Radostí! Nebuď tak na měko, nebreč a vzkop se. Nech toho, jo, a nezačínej zase znova. Ach, strážmistře, Bůh na mě uvalil to trápení a Bůh ho ze mě musí sundat. To je hezké, že čekáte, ale trochu si to vyčítám. Prosím vás. Tak můžeme jít? Jistě. Uvidíme se zítra. Děkuju, strážmistře. Není zač, dělal jsem, co jsem mohl. Don Anare, prosím, nasedněte si, jo? Děkuju. Já bych mohla jít pěšky. Pojďte, nebo se urazím, jak se tady říká. Má pravdu. Nashledanou. Zítra se uvidíme. A ještě jednou děkuju, strážmistře. Porucha motoru? Vypnul jsem ho. Teď pojedeme z kopce. Zapadá sluníčko. Nádherný západ. Že? Je hodina rozloučení a plavčíkům jihne srdce touhou. Anare, řekl jsem vám všechno. Co všechno? Anare, nezahrávejte si s mým srdcem. Na to si dávám pozor. Ale proč? Strážmistře, obraťme list. Odpusťte. To jsem měl vědět, že vaše srdce je už dávno někde jinde. Máte velikou fantazii. Tak to není pravda? Vy byste mě mohla milovat? Anare, od první chvíle, co jsem vás uviděl. Pozor! Klid, nebojte se. Strážmistře, pomoc! Nebo Anare, nebojte se. Jdeme, prosím vás! Může se nic Prosím vás, strážmistře, co to děláte? Zastavte! Anare,
Neublížila jste si? Ne, vy. Já? Já jsem jako v ráji. Anary. Anary. Strážmistře, nechte mě být. Kdy vás uvidím? Kdy vás zase uvidím? Provo, nechte mě, strážmistře, já vás o to prosím. Anary, kam jdete? Anary. Anary, uvidíme se? To je dneska den, Karamelo, co? To je den. Že už jdete. Co ty tu děláš? Pane strážmistře, potřeboval bych s vámi mluvit v naléhavé věci. Ne, buď tak laskav. Přijď až pondělí do pondělka, ne. Ale pane... Dost! Ani slova. O ničem nevím, rozumíš? O ničem nevím. Můžeš jít. Ale pane strážmistře, je mou povinností, abych vám... Zpovídám, jdi mi z očí, buď tak laskav. Kdo je? Hospodyně slečně Anarelli přinesla nějaký list. Pro mě? A? Běž. Drahý strážmistře, ta vaše dnešní obětavost, ta vaše vlídná slova mi téměř zamotala hlavu. Teď už zase uvažuji chladnokrevně. Prosím vás, zapomeňte na to, co se stalo. Zapomeňte na to. Nemohla bych opětovat vaše city, vím, jak jsou vřelé. Nemohla bych opětovat vaše city. A neptejte se proč. Důvody mého rozhodnutí se týkají jen mě samotné. S projevem neskonalé a trvalé úcty vaše Anarela. Ne, to ne. Tímhle to přece neskončí. Takhle se s mým srdcem nežartuje. Co si to povídáš? Víš, že jsem dneska vykonal dobrý skutek, Karamelo? No jo, to jo. A víš, jak mi to splácí osud? Posmívá se mi. Posmívá se. Karamelo. Posmívá. Pane strážmistře? Co je? Maminka by se s vámi ráda seznámila. O, jaká to čest pro mne. Moc mě těší. Můj syn je velice spokojený, že slouží u vás. Bohužel zítra odjede. Což to nevadí. On počká. Mrzí mě to, paní. To je služba. Jen ho přeložte, v mým srdci zůstane pořád. Slyšel jsi to? Máš opravdu štěstí. Ať jste také tak šťastný, jako jsem já. Kéžby. No, uvidíme. Uctivá poklona, paní. Žijte si tu pěkně. Karamelo. Co pak? Co je nové? Co pak to nevidíš sám, he? Nevychází dneska třetí den a nechce se žádný mluvit. Nepřišla přece ani na svatouši, ani pokrývku nevyvěsila na balkóně. To už opravdu nechápu. Já už vůbec ne. Podívej, jde procesí. Snad Antoníček udělá zázrak. Strážmistře, je tu svatý Antoníček. No tak. Viděla jsi? Radši se pomodlí k Antoníčkovi. Ať je to jak chce. Musí mít jasno. Kdo je? Přátelé. Kdo? Přátelé. To jste vy? Co chcete? Smím dál? Prosím, ale to jste neměl. Vy jste mě donutila. Cože? Já, že jsem vás donutil. Ano, protože se srdcem muže se nežertuje. Předevčírem jsem provedl něco, k čemu by mě žádná jiná jak živo nepřiměla, rozumíte? Napřed mě dáte zcela jistou naději a najdou čistá jasná, promiňte laskavě, z toho nebude nic. Tak to ne. Já se vás nemohu nikdy vzdát.
Co byste řekla vy, kdybych já vám napsal takové psaní? No co byste řekla? Ten strážmistr je pěkný ptáček, takový holčičkář, proutník. Pochopte přece, že nemáte právo se mnou takhle jednat. Ne, to nemáte. Ale já jsem žena. To je přece rozdíl. Jaká pak žena? Teď jsme rovnoprávní. Já chodím volit a vy přece taky volíte. Já jsem strážmistr a vy jste porodní asistentka. S těmi vašimi výsadami je jednou provždy konec. Ale to říkám mimochodem. Vy jste ve mně probudila opravdovou vášeň. Nezadržitelný cit. A na jsem ochoten dát v sázku i svoji kariéru. Ale nezřeknu se vás. Nezřeknu. Leda, že by šlo o nějakou dvojí hru. Co tím myslíte? Že třeba máte v Římě někoho jiného. Ano, mám v Římě syna. Syna? Vdova? Ne. Rozloučená? Prosím vás. Je tak rozvedená v cizině? Ne. A to mi zabraňuje pomýšlet na svatbu s vámi. Mohl jste to přece pochopit, vycítit, že když vám takhle píšu po tom, co se mezi námi stalo, že k tomu mám asi své velice vážné důvody. A teď už víte všechno. Je to banální historka, obvyklý příběh svedené a opuštěné, že? Já jsem to nebrala jako tragédii. Pracovala jsem. A pracuju. Pro svého syna. To všechno vás jistě jenom ctí. Děkuju. Děkuju za uznání. Myslím, že teď chápete, proč jsem nemohla a nesměla. Ano, udělala jsem chybu, když jsem připustila. Stalo se to ve slabé chvilce. Odpuste, nejsem žena pro vás. Já vím. Služební řád mi to zakazuje, ale já jsem ochoten jít do výslužby, Anare. Oh, Bože, co to se nic děje? Není. Začíná ohňostroj. Máte pravdu, já jsem hloupá. Pojďte. Pojďte, vy nemáte ráda ohňostroj? Ale co tomu řeknou lidi? Co řeknou? Že se ten starý blázen po uši zamiloval do asistentky a to pravda. Svatá pravda. Jen pojďte, Anare. Ať to každý vidí, že jsme snoubenci. Ten starý blázen se zamiloval do asistentky. No jo. Dobrý večír, strážmistře. Buď zdráva, výtržnice.